Každé odpoledne v týdnu mohli děti z Uherského Brodu a okolí vstoupit z Mariánského náměstí otevřenými dveřmi základní umělecké školy a stát se umělcem na zkoušku. A navíc ve škole, která má za sebou mimořádně úspěšný školní rok. Bych vzpomenula závěrečné vystoupení tanečního oboru s pohádkou Aladin, které mělo velký úspěch. Měli jsme ho i dvakrát pro základní školy, takže ho navštívilo zhruba 1500 lidí. Měl velký ohlas. Připravujeme gala koncert, na kterém se tradičně představí všechny obory, včetně literárně dramatického. Výtvarný bude opět dělat kulisy. Velkým počinem byl koncert malých velkých filharmoniků, což byl koncert, který vznikl ve spolupráci se Zlínskou filharmonií Bohuslava Martinů a s nejúspěšnějšími žáky základních uměleckých škol celého Zlínského kraje. Učitelé ale už přemýšlí o dění v učebnách po prázdninách, proto pro všechny zájemce o studium připravili celotýdenní akci s názvem Umělcem na zkoušku. Pointa tady této akce je jednoduchá. Proč zbytečně číst články, sledovat videa na internetu, když si vlastně můžete umělecký obor vyzkoušet na vlastní oči, na vlastní prsty. To znamená, my nabízíme každý den v tomto týdnu v době od 1 do 5 hodin zájemcům o studium na naší škole možnost přijít si, vyzkoušet všechny umělecké obory, které vyučujeme, zahrát si na nástroje, zkusit nakreslit, zkusit zatančit. A podle toho se třeba rozhodnout, kterým směrem by se ubírali ve studiu. Pro příští školní rok 2024-25 přijímá základní umělecká škola v Uherském Brodě žáky do všech oborů a studijních zaměření. Bližší informace získají rodiče a jejich děti na webových stránkách školy nebo telefonicky a osobně od vedení školy.